Viem, že ľudia v reálnom živote sú obmedzovaní, že nemajú dostatok hotovosti, chcel by som urobiť toto, ale toto a toto mi v tom bráni a v Second Life žiadne takéto zábrany nie sú. Tam sú ľudia takí, ako naozaj sú vnútri a to ma práve na tom zaujalo. Ten trend těch virtuálních světů tady je a jestli do budoucna bude nejlepší Second Life nebo ne, to nikdo neví. Nejsem jediný, který to zjistil, že ty vztahy, které se v tom Second Life budujou, jsou vztahy naprosto reálných hodnot a to přátelství, kamarádství a do toho patří i nenávist a třeba i láska, že to tam skutečně funguje v reálu. Počet lidí, kteří využívají virtuální světy, tak dneska už je vyšší jak 300 milionů, ktorí to aspoň jednou skúsili. Toto nie je hra pre hru samú o sebe. Toto je naozaj virtuálny svet.